Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, za kamerou je Kamil a mám tady pro vás zařízení, který se jmenuje InStream Encoder od Yoloboxu. A je to taková strašně zvláštní věcička, která mě neuvěřitelně zaujala a rád bych vám vysvětlil, v čem je unikátní, v čem se povedla a v čem úplně ne. Tak pojďme na to. Přátelé, já začnu trošičku ze široka. A pokud sledujete trošičku můj kanál, tak tohle je Yolobox Pro zařízení, který už nějakou dobu používáme pro streamingy a já jsem s ním strašně spokojený. Má to spoustu vstupů a výstupů, má to vlastní baterku, umí se to připojit na Ethernet, na Wi-Fi, na SIM kartu a umožňuje to streamovat do takových těch běžných streamovacích platform, jako je YouTube, jako je Facebook, jako je Twitch. No, můžete si vybrat. Co je důležitý, streamuje to takový ty normální videa. A tím normální my boomři myslíme na šířku. Nicméně svět se nám trošičku posunul a čím dál tím populárnější jsou platformy, které mají video na výšku. Může to být TikTok, můžou to být Instagramový, různý storyčka, Reelsy, Lifey a podobně. A konec konců i Facebook už si s tím nějakým způsobem poradí. A tudíž nastává zásadní problém, jak streamovat do těch výškových platform. A je to ještě trošičku komplikovanější, protože zatímco třeba YouTube nebo Twitch nebo Facebook vám nijak nebrání v tom, abyste tam streamovali z aplikací třetích stran, mají na to APIčko, je to otevřený, tak třeba Instagram se tomuhle vysloveně brání. Což znamená, Instagram vyžaduje, abyste používali Instagram aplikaci. A existují aplikace třetích stran, které to různě obcházejí, ale problém je, že v takovém případě solidně riskujete, že když vám na to Instagram přijde, tak vám smaže celý účet. Ne, že vám jako vypne stream, ale oni vám normálně na férovku smažou účet a máte šmoulu, protože se s nima normálně nedomluvíte. S žádnou z těch velkých platform se nedá rozumně komunikovat. No a tady přichází právě na řadu tato krabička, která vychází z toho původního Yoloboxu, ne z toho Pročka, takže když se podíváte, tak je znatelně menší a má méně portů, ale pro danou situaci to bohatě stačí. Pořád je tam baterka, která to udrží několik hodin v provozu. Když se podíváme tady na porty, tak tady máme sluchátka od poslech zvuku, máme tady audio vstup, jasný, máme tady závit na stativ a dodávají k tomu takovouhle redukcičku, držáčček, OK. Máme tady SD slot, já v něm mám kartu, na kterou jednak můžete zaznamenávat to, co streamujete, a zároveň odtamtať můžete používat připravený videa nebo třeba fotky pro picture in picture, loga a podobné věci. Pak je tady prostor pro SIM kartu, power tlačítko. Z druhé strany máme dva HDMI vstupy, což znamená, můžu mít připojený dvě kamery. Zároveň tady přes USB-Ačko můžu mít ještě webkameru, což mně moc nedává smysl, pokud máte normální kamery s HDMI výstupem. Ale pokud nemáte, tak lepší webka než drátem do oka. Zase je tady možnost přišroubovat na stativ a je tady Ethernet a je tady video výstup HDMIčko, abyste si mohli kontrolovat, co vysíláte. A je tady USB-Cčko, který ale slouží jenom k napájení. Což znamená, pokud chcete streamovat dlouho, tak nejedete z baterky a napájí to tím USB-Cčkem a můžete to v tu dobu provozovat. To je ten hardware. A softwarově všechny Yoloboxy vlastně běží na Androidu. Což znamená, je to takový Android telefon. A toho oni využívají. A když se tady podíváme, tak tady vlastně máme display toho Android telefonu a máme tam nainstalovanou originál Instagram aplikaci, originál TikTok aplikaci, originál Facebook aplikaci. Takže když budete streamovat tady odsáď, tak streamujete z originál Instagram aplikace, tím pádem vám nikdo nemůže říct ani popel, protože je to všechno v pořádku. Jak to funguje v praxi? No funguje to následovně. Připojíte si vstupy,
Já tady mám připravený dvě HDMI kamery, takže počkáme na tu první, jestli nám ji to nadetekuje. Takže mám tady dva HDMI vstupy, vidíte, že tady mám horní kameru, mám tady spodní kameru a mám tady možnost používat v té pravé části vlastně software, který YOLOBOX standardně má, a tady vlevo mám ty aplikace. Takže já, když si tady vyberu Instagram a řeknu, hele, jdeme dělat nový livestream, tak on má pocit, ta originál Instagram aplikace, že používá vlastně vestavěnou kameru toho mobilu. No a tu kameru my mu podstrkujeme. Což znamená, tady vidíte, že já můžu přepínat dvě kamery, případně bych tam mohl mít tři, pokud bych měl tu webkameru. Můžu přepínat mezi zdrojema, takže já bych si tady mohl kromě těch vstupů připravit třeba videa, který mám přednatočený, nebo různý obrázky v obrázku a podobně, což se ovládá úplně stejně jako tady YOLOBOX Pro. Takže když dělám obraz v obraze, tak vyberu Ačko, vyberu Bčko, řeknu OK, to je v pořádku, nastavím si, kde to je, nastavím si, jak je to velký, a mám připravený obraz v obraze. A můžu přepínat mezi kamerou A, kamerou B, mezi obrazem v obraze, můžu si zapínat overlaye, takže tady vidíte, že mám připravený logo a můžu s ním pracovat. A je tady to standardní nastavení, který mají YOLOBOXy. Takže a když se podívám, máme tady obraz v obraze, máme tady práci se zvukem a můžete jednak mixovat jednotlivý vstupy, což znamená, máme tady vstup z jednoho HDMIčka, z druhého HDMIčka, z webkamery, případně ten audio vstup, a všechno tohle můžete namixovat. A co víc, můžete pro ty jednotlivý audio vstupy nastavovat i zpoždění, protože u řady kamer třeba z toho HDMI výstupu může být ten zvuk posunutý, nebo když máte připojené externí mikrofony nebo něco podobného. Stejně tak tady máme nastavení toho recordingu, takže já můžu zapnout recording a v tomhle okamžiku nahrávám to, co vidíte. Můžu si nastavit storage, což je ta SD karta, na kterou teď jedu, a tak dále. A pak je tady kompletní nastavení, kde můžu říkat, jestli se zaznamenává jenom ten výstup, nebo třeba celá obrazovka. Je tady formátování karet, nastavování výstupu a tak dále, a tak dále. Včetně například encoding nastavení, což znamená toho, jakým způsobem se enkoduje video. Hele, za mě tohle je vlastně nejprofesionálnější řešení, pokud chcete streamovat na výšku. Zatím jsem nic lepšího neviděl. Jako neříkám, že je to úplně dokonalý. Já bych začal třeba úplně od takové drobnosti, že tady ty konektory, což znamená ty závity pro ten stativ, by podle mě neměly být vpravo a vlevo, ale měly by být ze spoda a ze zhora. Protože logičtější je mít to takhle chycený na tom stativu, než to mít takhle, protože pak musíte otáčet hlavu. Což znamená, tohle je drobnost, kde je vidět, že oni použili hardware toho původního YOLOBOXu a změnili software. Což mě vede k druhé úvaze. Já jakožto tvůrce, který už mám YOLOBOX Pro, bych neuvěřitelně ocenil, kdyby mi klidně za příplatek nabídli možnost tenhle software používat tady. Mám tady větší displej, mám tady víc vstupů, je tam ve spod úplně stejný Android, je tam stejný železo a nemusel bych mít dvě krabičky, mohl bych mít krabičku jednu. Takže v tomhle tom bych byl upřímně mnohem radši, kdyby se YOLOBOX rozhodl dělat jedno zařízení a v něm mít tu možnost vysílat na šířku i na výšku. Ale prostě se nám rozhodli jít touhletou cestou, kdy máme separátní zařízení pro streaming na výšku a separátní zařízení pro streaming na šířku. Myslete si o tom, co chcete, já si o tom taky můžu myslet, co chci, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Takže přátelé, čistě prakticky, když tady odpojím ty vstupy, tahle krabička je za mě opravdu jako pěkný řešení. Mají to opravdu vychytaný,
takže jim fungují softwarové updaty, funguje jim přihlašování k tomu jednotnému účtu, dá se tady jako hezky pracovat s těma aplikacema, postupně upgradem firmwareu tam přidávají další a další aplikace. Je na tom vidět, že dřív tam byl jenom Facebook a teda jenom Instagram a TikTok. Teď už tady máme ještě Zoom a máme tady Facebook a máme tady CapCut, takže je vidět, že na tom pracují. A můžu potvrdit ze zkušenosti s Yellowboxem Pro, že ta firma opravdu jako reaguje a aktivně ten produkt vyvíjí, což je super. Po hardwareové stránce musím říct, že i tato základní YOLO už dotáhli do stavu, který za to stojí, který je funkční, který je stabilní a nepadá to, protože já, když jsem testoval úplně první verzi YOLOboxu, tak to bylo docela peklíčko. Tak to už se vyřešilo, jak YOLObox Pro, tak tady ta Insta funguje jako velmi pěkně a ani s hardwarem, ani se softwarem jsem neměl problém. Jo? A jinak to provedení za mě fakt jako pohoda. Je to funkční, je to nezávislý, nemusíte na to přidávat nějaký battery packy nebo podobně. Naopak přes to USB-Cčko to můžete živit z powerbanky, nebo třeba z počítače, nebo z čehokoliv. Obráceně tady přes to Ačko to umí dobíjet třeba webkameru, pokud tam používáte stejně jako my foťák, který je v režimu webkamera. Takže jako je to vymazlený. Jenom si kladu tu otázku, jestli jsem to potřeboval jako samostatnou krabičku, ale buďme rádi, že existuje aspoň samostatná krabička a třeba se jednou dočkáme toho, že si budu moct dokoupit software sem, který bude umět to, co umí tato krabička. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestyďte se, napište mi dolů do komentářů. Strašně rád poradím, odpovím a tak dále. My tady s Kamlem chystáme, že na tom Instagramu a TikToku bychom to v březnu chtěli trošičku rozbalit, takže to tam uvidíte v praxi. No a pokud vám dává smysl to, co tady děláme, staňte se našimi online parťáky. V popisu videa najdete odkaz na můj YouTube klub a čekají tam na vás tipy, návody, fotky, různé benefity, bonusy, slevy a podpoříte svého oblíbeného YouTubera. Přátelé, mějte se krásně a příště zase na shledanou. Ahoj!